sody. Sody? No, když nemáš... Sody? Kolik tam má mít Gček? Já jsem myslel... Sody. Pičo, do ruky, vole. Kolik tam má mít Gček? Lžička sody. Ale ještě ju tam nedávej. Tam mrznem celý pytlik, ne? Sorry, když Mara už mi chápí, čo? Hej, do piči, tak co, vole? Hej, není tam napsaný, že to nemá být do nějaké určité teploty, vole. Ne, to tam není. Ne, ještě ne, to je debil. Dělej, bych. Nebo radši mu tam už dej, vole. Ne, ještě ne, radši, ještě ne. Chceš Ještě pít? ne. Ty pičo, ale jeď. A ten dusičnán se tam měl dodat, až to skaramelizuje. Jaký dusičnán, vole? Co? Ty pičo. Toto, vole. No tak Ježi Milane, vole, ty se udělat to se nespojí, to bude úplný blato, vole, to z toho hrnka už nevytáhneš. Tu máme blato. No, píčo. Co? A jak to pak dostaneme z toho? Ale už náznaky. Hoření. Pičo, vole, z toho nemám dobrý pocit. Je, Jo, krása už. To začne. Nezatevři okno. Hej, puď mi Milane, puď mi to rukavicu někdo. Ať se tady nesvalíme. Hej, puďte mi někdo rukavicu. No pak to bude v oči, až se to, že? Potřebuji rukavicu, abych to mohl držet, ne? Si to nevím. Milane, Tak on nemá rukavicu. kuchařskou rukavicu, vole. Mám kuchařskou rukavici. Počkej, já tak chvilku mluvím. No, taky. To se nic nemůže stát, vole. Může se stát na plynu, Hej, ale ale to na vzít. simplu. No, dobře, no, už mám Že otevřenou. smrdíte jak bolavá noha, vole. Pičo. Víš, jak jsem dělal ty hrudky, vole. Jo, to je dobře. No je. Hej, ty nemáš tu kuchyňskou blbče, vole. Ne, nemám, blbče. Drž mám, ty drží na Já tam hodím už to, ne? Tu sadu. Pičo, matka tu přijede, vole, uvidí to tady. Udělá si to k něčemu, vole, a pojde. To tě zabije, vole, on to vyžere na To bude na začátku. vyhození, to bude už jenom pyrotechnický hrnek. Pyrotechnický hrnec. Já tam přidám tu sadu, vole. Ještě ne ty blbče, až to budeš karamelizovaný, vole. Ty bys furt taky všechno co se to udělá. To je docela, to je toho kriku, vole. Tam na Všichni se tady dusí, nech to otevřený. Ty pičo, fakt, to je hnusný jako piče. Mně něco říkej, pičo, vole. Víš, sračky. To měl aspoň umyt ty kreténe, vole, tu váhu. Matka si tady je. Jasně. Ty pičo, fuj. No tak na mě nemluv. Já to nevím. No matka, že? Už jedu. Nevím, vole. Smrdí ten karamel. No vole, takhle jsem ještě smrdil. Pičo, fuj, to úplně štípe. Na ty lyžařský brýle. Pičo. Brutus. To je jako pičí palec, vole. Pičo. Ty pičo, fuj. Ej, tady to buble, dívej, vole. Jedu. To je dobře. To má být jak burákový máslo. No vole, ale... Jo, ale tak zatím to tak nevypadá, vole. Zatím to vypadá, piče, že tady chcípne na smrt. Ježišmarja, Milane. Dívej se, vole. To je jenom dusiče naddraselný. Jo, bolí mě v krku. Dívej, to už vypadá, vole. Jo, to bude krása, to je ono. Milane. Pičo, vole, to hoří, vole. Že? Ty vole, česko se čudí, vole. Trochu to je ono už. Ne, ještě to ale není. Ale dívej, vole, ty to je jak Jo, jeď, Milane, trochu to zesla, vole, dej to na nejmenší. To už můžu rovnou vypnout. Nevypínej to, blbče. Ne, to nemusíš, vole, to už vypni. To už Ne, vypni. ne. To dojede, krásně, dívej se, Ale vole. to ještě nebude, ještě ta soda, a nemáš tu umělý barvy omily, tak to má přesně vypadat, kámo. Takový hovno, No jo, pičo. ale ty to nevýcháš, vole, ten To je pičo. pičo, puch jak volem. Hej, musíš to hlavně furt míchat. Jo, vole. Tak si to pojď zkusit. Vypadá to skvěle všichni. Jedná No, to tak si to tam dej sám, vole. Počkej, Dej si to tam sám, vole, já už nevím. musíš to míchat, nebo to stuhne. jedlá soda, co zpomaluje hoření. Ty pičo, jeď.
Hej, ale dejte mi někdo to, vole, rukavku. Pojď to. Ty pičo. A dej to na to, rychle, to netuhne, vole. No a kam to chceš pak dát? Do tohohle se to musí vylít pak. Ty Vidíš, to je ten karamel, blbče, ty necítíš karamel, vole. A proč máš tu šálu, ty idiote, vole? Radši běž, vole, ale ani se asi nevíš. Nech to otevřený. A pojď ty boky stírej, no, ne asi. Dobře ty. Dobře, ty. Píče, takhle jsem naposledy Michal Zásmašku. Ne, vole, proč to zesílej? Tak ať to pořádně ještě musí dojet, vole. Tady to bublá, vole. Však to má bublat, fakt. Jeď prostě, jo, ten spodek. A není tam toho málo, vole. Není. To musíme pak dostat do tohohle. Piče, teď to černá, vole. Dívej se, vole, ze spodu. To se ti úplně připálí na ty kraje, vole. No, prostě to, dobře to míchej. No úplně rychle, no ne asi takhle, ne asi. Ty pičo, má to být černý, Mara. Já nevím, Takhle vole. to má vypadat, ale má tam být ještě to umělý barvivo, to my nemáme, to je škoda. Piče, ale to smrdí, vole. To je karamel normální, co to smrdí. No. Pičo, to je humus, hochu. Teď to na mě zaválo, jak zavřel ty dveře. Je, už je to hodně tvrdé. Jo, Co to je za buchtu, pičo? Dej, tak vole, Dělej, vole, už ty dej to do toho, to vařičko. Tak Ale pojď to nemám to. na ruce, vole. To jsem zvědavý, jak do toho chci zapichnout, pičo, nějakou prskavku. To až pak. No tak když to bude tuhý, tak A asi kolik to ne. tam má být, vole? Piče, to tam bublá, vole. Všechno, prostě co to půjde, tak dát tam. Ale vydrží to tá, vole. Jo, vydrží. Už to vypněte, vole, ten vařič. Je rychle. Všechno tam na stůl. No, piče. To tam veze ale všechno úplně. Však To jo, tak bude nejlepší. však to go. Ty pičo! Oj. Už mě bolí ruka, vole. Už bude. Ty pičo, Takovej asfalt, pičo. No co je to piče? To jsem ještě neviděl, největší sračku. Pičo, mě Proč to baví. mám na ruce, jo? Zdar. Piče, ani sem nechoď, vole. Víš mu otevřít, vole. Dávej to tady do Nepůjď toho. to sem, vole, hlavně. Vůbec pálí ruka z toho. Já ti to budu Ty takhle pičo, držet. taky chceme. Jeď, vole. Počkej, vole. No tak dělej, jo, piče. Dělej, Milane, kurva. Ještě roze